běžím a mám to na hlas zařvat. Jo, mám hodně na hlas. Jopka! Jo. Vole, kokeš, ty vole, ty už to nechlastej. Pojď, na nás jde na vás poprvé. Ale musíme se zrychlili, jo. Po druhé. Co se dává jako vyšší? Pozor, po třetí, jo. Po třetí. No, to nemusíme se zrychlili. Teď. Vy potřebovali, ty podívejte, co s tebou děláte. Spázíte to. Někdo musí velit. Tam vzadu se fláká s těma berlema. To se na druhou stranu.